Když se před 25 lety řeklo Škoda auto, lidem na západě se vybavila nepříliš spolehlivá auta z východního bloku. Tehdy ale do mladoboleslavské automobilky vstoupil německý koncern Volkswagen a od té doby dosáhla česká značka obrovského úspěchu. To nejlepší, co mohlo Českou republiku potažmo Mladou Boleslav potkat, tak mnozí vidí spojení českých zlatých ručiček a chytrosti s německou precizností a kapitálem. Nyní je Škoda podle odborníků na automobilový průmysl minimálně srovnatelná nejen se značkami jako je Ford nebo Opel, ale dokonce i s vlajkovou značkou mateřského koncernu Volkswagen. Já s oblibou říkám, že se změnila v značku, která má nejenom tradici, ale i budoucnost, a před těmi víc než 25 lety tomu tak prostě nebylo. Byla to společnost, která byla po všech stránkách, sice na straně jedné určitou perlou východu, na straně druhé bez spojení s tím skutečně významným strategickým partnerem by Škoda nemohla stát tam, kde jsme. Tak rychlý růst mladoboleslavské automobilky po zmiňovaném spojení nečekal snad nikdo. Upřímně, skutečně ani v nejlepším snu. Já si myslím, že to byl každodenní boj, práce. Samozřejmě byly tam období, která byla lepší, byla tam období, kdy to třeba nešlo tak rychle, jak bychom si přáli, ale co zatím bylo, zejména v těch 90. letech vidět, bylo to obrovské nadšení. Ty lidi, a já si tu dobu velice dobře pamatuji, do toho dávali srdce, nadšení, obrovské penzum práce, a ty výsledky přišly, ty nepřišly zadarmo. Ty přišly prostě, protože se to osazenstvo celým nasazením odpracovalo. Státní automobilka Škoda byla začátkem 90. let ztrátová. Její výroba se nepřehoupla přes 200 000 aut ročně s tím, že z linek tehdy sjížděl jediný typ auta, Favorit. A na výrobě se podílelo zhruba 21 000 lidí. Dnes je všechno jinak. Škoda auto dosahuje stále rekordních úspěchů. Já si myslím, že dnes jsme už značkou, která má do určité míry i globální přesah. Hrajeme úplně v jiné lize. Ty další milníky bude zajímavá ta další dekáda, která bude poznamenaná obrovskou přeměnou. Nejenom v té oblasti produktové palety, nejenom vším tím, co přinese sebou digitální svět, taky samozřejmě i tím, jak se změní vůbec způsob, styl naší práce. A to nebudou malé výzvy, ale já, když se podívám na těch posledních čtvrtstoletí, tak já jsem skutečně i velký optimista v tomto směru, že pokud budeme pracovat tak jako doposud, kontinuálně s nasazením, s nadšením, s emocemi, že zvládneme i ty další milníky. Škoda auto se skutečně stala globální značkou a jejím největším trhem už není Česko, ale Čína. Aktuálně automobilka nabízí 6 modelových řad ve více než 40 variantách. Loni dodala zákazníkům rekordních 1 055 500 vozů.